Jmenuji se Ladislav Kovařík, pracoval jsem 28 let na kriminálce, naposled na federální kriminální středně a při rozdělení republiky jsem na vlastní žádost přišel. Byl mi přiznán výchovný příspěvek koncem roku 1993 a od 1.1.96 je výchovný příspěvek považován za dávku důchodového pojištění podle zákona o důchodovém pojištění, protože byl zvýšen podle zákona, zvláštního zákona 76 z roku 1995. A podle paragrafu 99 veškeré důchody zvýšené podle tohoto zvláštního zákona jsou považovány za důchod důchodového pojištění. No a to bylo naposled, co se výsluhový příspěvek považoval politiky a soudci za důchod. I když zákon o důchodovém pojištění v zákoně 160 upravil některé ustanovení služebních zákonů nebo zákonů o služebním poměru vojáků, policistů a pisky, tak, že musel orgán sociálního zabezpečení rozhodovat úplně stejně o tomto nároku jako o důchodu. Z důchodového pojištění například částečný invalidní důchod, starobní důchod. To bylo také naposled, co ten zákon byl novelizován, ty služební zákony byly novelizovány podle právních předpisů sociálního zabezpečení a respektive důchodového pojištění. Ty další novelizace už prováděli politici. Ty si určovali, co a jak bude a jestli to je důchod nebo není důchod. Katastrofou bylo, když na základě požadavku politiků někteří soudci vyslovili, že výsluhový příspěvek není důchod. Neopřeli to o žádný právní ustanovení, žádného právního předpisu, ale zkrátka rozhodli, že to není důchod. Od té doby veškeré žaloby jsou posuzovány podle tohoto takzvaného výkladu. Ale to není výklad, to je jedna paní povídala, protože každý zákon, každý zákon musí být, nebo každé rozhodnutí soudu musí vycházet z výkladu zákona. A ten zákon, jak říká ústavní zákon číslo 162 z roku 1998, že zákony, ústavní zákony, zákony a ostatní právní předpisy musí být v souladu s listinou, jejich výklad musí být v souladu s listinou základní práva svobod. No a k dnešnímu dní vlastně se tento důchod snižuje. Takže příslušník, který byl dejme tomu nasazen v Bosně nebo v Afghánistánu, tak se vrátí, je mu přiznán, ukončí službu, je mu přiznán svůj příspěvek, ale už to není právě jako důchod, je mu to zvyšováno pouze polovinou, když je to zvyšováno na základě nařízení vlády, kterým se mohou zvyšovat pouze důchody. A takže ten důchod se mu vlastně snižuje. Při souběhu těchto dvou důchodů, starobního a příspěvku, tak se mu přizná starobní důchod plné výši a ten příspěvek se mu přizná jenom ve výši, které je nad tím starobním důchodem a ten, ta je malá částka, se mu zvyšuje pouze polovinou, kdežto ten důchod, důchodového pojištění, jak oni říkají, plnou částkou, jo, všemi plnými procenty.
proč to takhle je? Já nejdříve vám řeknu krátce, tak jak to sociální zabezpečení České republice, jak probíhá. Takže každý občan má svůj osobní spis důchodového pojištění. Jakmile je mu přiděleno rodné číslo, tak Česká správa sociálního zabezpečení mu založí spis důchodového pojištění. A ten je veden pod rodným číslem, protože to je spis, kterým občan prokazuje na základě těch údajů v tomto spise vedeným nárok na přiměřené hmotné zabezpečení, následně na hmotné přiměřené zabezpečení ve stáří. A jestliže nastoupí příslušník do služebního poměru, tak tento spis vede orgán sociálního zabezpečení Ministerstva vnitra, obrany nebo spravedlnosti. Protože příslušník ozbrojených sil mimo důchodu z důchodového pojištění podle obecně platných právních předpisů má ještě nárok na důchod z důchodového pojištění příslušníků ozbrojených sil, o kterém rozhoduje orgán sociálního zabezpečení Ministerstva vnitra, obrany a spravedlnosti, podle toho, který je příslušný rozhodovat o dávkách důchodového pojištění. To je pro vás. A aby tento důchod bylo o něm rozhodováno úplně stejně jako o starobním důchodu, dejme tomu, tak zákonodárce to zajistil tím, že zákon o organizaci provádění sociálního zabezpečení má hlavu šestou, řízení důchodového pojištění ve věci důchodového pojištění příslušníků ozbrojených sil. Jo? A proto platí úplně stejné řízení jako ve věci důchodového pojištění, hlava druhá. A je tam ještě jedna skutečnost, že orgán sociálního zabezpečení rozhoduje o dávkách důchodového pojištění a tyto dávky vyplácí. Jinou činnost vykonávat nesmí. Nemůže rozhodovat ve věci služebního poměru, tak jak to říkají a uvádí zákonodárci, anebo soudci. Zkrátka, soudci si vytvořili plejádu rozhodnutí, kde provádí tzv. Výklad nebo respektive vysvětlení, ale které se neopírá o žádný ustanovení žádného právního předpisu. A pokud si podáte žalobu, tak jsou nerozhodné podle ustanovení toho a toho, podle ustanovení toho a toho, ale odvolává se na tu splet těch svých vyjádření, které nemají oporu v zákoně. Ale protože jsou rozsudcí, tak se o ně opírá. A i ten příslušník se nemůže domoci svého základního práva. Katastrofou je, že toto základní právo na přiměřené hmotné zabezpečení ve stáří upírají politici a zákonodárci a soudy nejen příslušníků ozbrojených sil, ale i válečným veteránům, i těm, kteří se vrátili se například z Afghánistánu. Upírají to i příslušníkům, kteří se vrátili z Afghánistánu a byli na základě zranění, které jim bylo způsobeno, dostali invaliditu. Ale nejhorší na tom je, že například vdovy a syroci, o příslušníci ozbrojených sil, kteří se vrátili z Afghánistánu, tak nemají nárok na přiměřené hmotné zabezpečení na základě nároku toho příslušníka na vysokou příspěvek. To je katastrofa. Takhle likvidovat základní práva v demokratickém právním státě, to je už trošku moc. Já bych chtěl ještě podtrhnout, že pro mě je katastrofou, protože chodím po těch soudech a zajímám se o to. Je katastrofou, když skončí soudní řízení
přítomná veřejnost nejenže kroutí hlavou, jak soud rozhodl, ale slyšíte lháři a podvodníci. Skorumpovaní. A slyšíte také veřejnost každého, kdo okrádá důchodce, považuje za špinu. To je strašné. A byl bych rád, kdybyste to dozvěděla i paní ministryně spravedlnosti. Protože nikdo s tím nic nechce dělat. Politici jednou rozhodli a dnes tím trpí ti, kteří jsou vysíleni na mise a mnozí z nich se nevrátí. A nebo když se vrátí, tak jsou ještě invalidní důchodu. Potom slyšíme takové ty plamenné řeči, ale ty skončí a příslušný válečný veterán je hrdina, ale s velkým ostatníkem. Takže to je právě paradox takzvaného demokratického právního státu České republiky. Protože i své vlastní hrdiny poškozuje. A to na tom nejhorším jistě, a to jsou ty sociální jistoty. A právě vztah právního státu k sociálnímu zabezpečení, to je jedna z těch prvních kritérií, které právní stát vykazuje. A pokud je pošlapává, tak to není právní stát. Děkuji za pozornost.